if you're going to list the key figures in the story of British architecture, you would have to include Jan Kaplicky. V Praze na Letenské pláni by měla vzniknout nová budova Národní knihovny. V mezinárodní architektonické soutěži pro ní porota vybrala projekt britského ateliéru Future Systems architekta českého původu Jana Kaplického. Protože v první řadě vítězný návrh je dokonale organizovanou moderní Národní knihovnou 21. století. Taková ta věc se stane jednou, dvakrát za život. To je první česká mezinárodní soutěž a první taky soutěž za svobodného státu. A první vzpomínky jsou už vlastně za německé okupace, že člověk si pamatuje akorát věci, kdy jsem se bál jít kolem nějaký německý stráže. Když člověk vidí ty ruský tanky před těma 40 lety, tak si myslí, zase se pozvolna vrací zpátky. Nefér diskuse o Národní knihovně. To je titulek dnešního článku v Mladé frontě dnes, pod kterým je podepsaný Václav Klaus. Artefakt pana Kaplického se mi zdá být nesmírně nepokorný, svévolný až arrogantní. A pak najednou je jakoby přestali mít a teď ministerstvo kultury říká, že není ani místo, ani peníze. Naopak, že jo, Korbis je řekl, že když by se to všem líbilo na začátku, jak je něco špatně, protože nemůžete. Available now on video on demand.